Vrátí se Chloe v šesté sérii. Co přesně bude mít v plánu? Bude hodnější nebo naopak více lstivější? No já jsem Martin a v dnešním teoretickém videu bych si tu s vámi právě chtěl probrat tyhle ty spekulace a teorie. Většinu teorií jsou vzaté z mé fantazie. A ještě, než se napřímo vrhnu na tohle video, tak tento typ videí bych chtěl více rozvětvit i o další postavy. No a pokud byste měli jakékoliv nápady na videa, která byste chtěli zpracovat do určitého videa, tak mi to můžete napsat tady v komentářích, protože jak víte, tak někdy jsem hlava dutá a nápady hold na videa nemám. Když vezmeme v potaz, že je pauza a žádné novinky nejsou. Takže jo, snažím se tvořit, abychom tuhle komunitu zvětšili a připravili se tak na šestou sérii. A i taky kvůli tomu jsem začal dělat tyhle ty novější miniatury na šestou sérii, nebo spíše videa, která mají tématiku ohledně šesté série. Tak doufám, že se vám líbí, no a bez dalšího zdržování jdeme na video. Všichni si asi pamatujete 23. epizodu Revolution, 5. série. No a v této epizodě to epicky Marinette zandala Chloe a pořádně se jí postavila tím, že jí řekla, že nad ní už nemá žádnou kontrolu a že žádné tajemství nezabrání její lásky k Adrianovi. A to jí tak řekla prostřednictvím videohovoru Aliance, což následně Chloe hodně posadilo emočně na kolena. Taková menší vsuvka, tato epizoda je velmi emoční a vlastně i pro mě, více lidem, i zarazila, takže kdo ji neviděl, no doporučuji. A zpět k videu, ale i přes tohle všechno, tak se vrátí Chloe v šesté sérii? Odpověď na to vám řeknu velmi pravděpodobně, že ano. Tohle není žádná teorie, přeci Chloe, tedy její charakter, patří mezi hlavními postavami seriálu. Sice těch zápornějších, ale i Chloe je důležitá pro tento seriál. Otázkou však zůstává, jak se nám Chloe v šesté sérii vrátí a zda vůbec bude hodná. Nebo bude pořád lstivá, namyšlená a tak trochu krutá. No tak právě na to vám řeknu moji asi dlouhou teorii. A jak říkám, jedná se o můj pohled, takže vše, co tu řeknu, jsou jen moje spekulace. Víme, že šestá série bude mít příchod nového padoucha, tedy Chrysalis. A víme, že v této řadě se bude více hrát na emoce. A já si myslím, že právě Chloe se bude chtít po tom, co se jí Marinette postavila, tak aby jejímu svědomí dalo vědět, že být lepším člověkem je mnohonásobně lepší, než být na té straně zlosti. A aby si udržela tu prestiž, tak právě přejít na tu dobrou stranu by pro ní mohlo znamenat, že si konečně najde kamarády. A nebudou to spíše takové poskoky, viz Sabrina, která byla v úzovkách její kamarádka, nebo alespoň to takhle šlo vypadat. Za mě, podle mého pohledu, byly místama kamarádky, ale v páté sérii se vymklo kontrole a byla více poskok, co si budem. A tak tohle by byl můj pohled na to, jak by se mohla vrátit. Ale taky se může stát to, že Chloe se tedy pokusí dát na tu dobrou stranu a právě Chrysalis jí nabídne spolupráci či pomstu Marinette? Teď si to trošku rozeberme. Chrysalis, tedy Lila, se bude chtít pomstit Marinette, ale proto, aby nebyla odhalena, tak právě bude její parťačka Chloe. Aby pomsta byla vedena obou, ale potají Chloe, tím pádem Marinette, tedy Beruška, nebude vědět, že ta pomsta je od Lily, tedy nové záboračky. Co si o tom myslíte vy? Je to tak šílené, že i já jsem si do toho trošku zamotal. A nebo se taky může stát to, že se Chloe vrátí zase zlá, že se vlastně nezměnila a v podstatě si veškerou zlost vybije znova na Marinette. Ale v tom bych zas tak nesázel. Je spousta teorií, já jsem tu však vybral ty, které mě přišly dost zajímavé, možná i pravděpodobnější, které by mohly být blíže k realitě. Ale kdo ví, šestá série vyjde na podzim tohoto roku. A než se tak stane, tak možná už budeme vědět, jak to tedy případně bude. A tak jsme asi na konci tohohle kratšího a teoretického videa. Pokud mě případně nesledujete na mém Instagramu, tak bych byl rád za jeho přidání. Uvádím tam tvorbu videí a i jejich vydání, tak abyste o nové videa nepřišli nebo o jejich produkci. A pokud vás baví moje tvorba, ať už formou videí či streamu nehledě na informování, můžete mě tak finančně podpořit v podobě měsíčního přeplatného, což je členství. No jo, ale co to je členství? No jedná se o to mě a mou tvorbu tak finančně podpořit, za což v jednotlivých úrovních získat dané výhody. Avšak to je
na vás. Zda mě budete chtít podpořit a podporu jako takovou už mívám v podobě vašich lajků či vašich komentářů. Nehledě na vaše názory, hodně mi také pomůže. Pokud ještě nemáte odběr, tak bych byl rád za jeho přidání, abychom společně pokořili těch 10 000 odběrů do konce tohoto roku. Ještě než ukončím toto video, tak bych neskutečně moc chtěl poděkovat Alešovi Čelikovskému za podporu formou členství úrovní čtvrtou podporovatele. Jedná se o neskutečnou podporu, za což jsem ti neskutečně hrozně rád a velice ti děkuji. Snad se ti členství bude líbit i v následujících měsících. No a my se uvidíme, no nebo uslyšíme v dalším videu.